Vítejte v Saudské Arábii. Jsem váš průvodce, jmenuji se Abdal Halí a tohle je můj velbloud Hubertek. Čau, čiči! Ale my jsme chlapi! Víte, proč sedím na tom velbloudově obráceně? Ne, já to také nevím, ale vím, že jedu na veletrh cestovního ruchu na gymnázium Jiřího Ortena do třídy C3A v učebně 220. Vše proběhne 14. listopadu od 8:30. Tak přijďte na ropný drink a vodní dýmku. Nebo...